Dobrý večer, moji milí přátelé, já se přemístím jenom tady do těch mých varhán a vítám tady všechny Čechoslováky a rozhodl jsem se ještě udělat zkrátka jedno vysílání do Vánoc, protože já už teď mám strašně málo času, musím se věnovat obchodu, takže na Facebooku už čas nezbývá. A ještě nejdřív řeknu, co jsem vlastně hrál, protože to třeba někoho bude zajímat. Tak to byla taková moje znělčička, kterou jsem si vymyslel. A to druhé byla taková prastará melodie, která pochází nejspíše z doby asi baroka, bude možná až 400 let stará. Autor je neznámý a je na tom úžasné, že ta melodie takhle vlastně přežila ta staletí. A je tady dál a je to krásná věc. Já jsem ji kdysi zpracoval i jako znělku orchestru, protože jsem jeden čas dělal dirigenta také. Tak jsem ji používal jako znělku upravenou pro orchestr. Ta melodie je v něčem úplně kouzelná. Takže ještě jednou vítám všechny Čechoslováky. A my jsme v něčem, mohu říct, dneska jaksi špičkou. My jsme jednak, jak víme, potomci druidů, což byla ta špička mezi Slovany. No a bohužel jsme také špičkou dneska mezi těmi evropskými národy, protože jsme podle mého názoru a podle průzkumu opravdu odborníků, jsme nejvíce odrbávaným národem v Evropě, neli i možná v rámci světa. Protože to odrbávání u nás už dosahuje 70%. To znamená, že člověk, který pracuje, tak až 70% z toho svého výdělku vlastně odezdává formou různých poplatků a daní a různých zdražování a podobně. Takže když to nakonec srovnáme s dobou, kdy se platily desátky vrchnosti, tak to bylo mnohem výhodnější samozřejmě, i když ta životní úroveň nám sice samozřejmě stoupla, ale myslím, že v tomto se to tedy příliš nezlepšilo. No a co se týká tedy těch Vánoc, takže Vánoce pro opravdového Slovana jsou především svátky slunovratu. Možná, že to víte. A církev vlastně tyto svátky potom jak si převzala, něco tam nechala z těch našich zvyků slovanských a udělali se z toho Vánoce a narození Krista. Já se tady k tomu ještě trošku vrátím, protože jak to s tím bylo, s tím narozením Krista? Ono vůbec není jasné vlastně, kdy se narodil a zase vůbec narodil v tu dobu, kdy o těch Vánocích to tak bereme, protože pokud to vezmeme opravdu historicky, jaké jsou doklady o něm a tak podobně, tak vlastně není vůbec nic. Je vlastně jenom to jeho učení. O tom nakonec velmi podrobně pojednávají některé knihy. Pokud někdo rád čtete, tak já už jsem tady jednou zmiňoval třeba knížku Na počátku bylo slovo od Zenona Kosidovského, nebo ještě výborná kniha, která se tomuto tématu věnuje, je Židovská válka od Leona Feuchtwangera. To jsou oba lidé, kteří se zabývali historií a velice ji rozuměli a současně to byli vynikající spisovatelé. Takže když si to člověk přečte, tak jednak se poučí a jednak si i užije krásnou četbu. A z Krista teda ale zůstává stále to jeho učení. A to jeho učení já tedy považuji za dobré, ale církev už ne, protože když se vrátím k té době, kdy ti křesťané vlastně začínali, dejme tomu před více jak 2000 lety už, tak bylo to v době, kdy vládl Řím a mezi Židy vládl starý zákon, který je velice, jak víte, genocidní. Tam není nic moc jaksi lidského, hezkého, příznivého. No a zkrátka na to reagovala určitá část lidí, mezi těmi Židy tedy, kteří chtěli vytvořit nějaký nový zákon a jaksi změnit
změnit to, co platilo v té době. A jednak i kromě toho zákona, tak vlastně byl to jakýsi odpor vůči tomu římskému státu, který v té době se choval velice spustle. Byly tam takové věci, které vám možná lecos budou připomínat. Zkrátka se tam unášeli děti, zneužívali, brali si tam muži muže, byla tam určitá vrchnost, která měla otroky, kteří na ní museli pracovat. A samozřejmě byla to velice nespravedlivá společnost. Byla dobrá jenom pro tu vládu, pro tu vrchnost, která vládla. A vůči tomu se vzedmul určitý odpor, který chtěl, aby lidé vlastně neměli majetek, aby byli ličtí, aby nečinili zlo někomu jinému. A to bylo to, co vlastně se ujalo. To učení Krista, ať už byl nebo nebyl, nebo nevíme prostě, jak to bylo, ale zůstala ta myšlenka. Ta myšlenka, ta je nesmrtelná. Samozřejmě to tělo člověka vždycky zmizí, ale pokud je dobrá myšlenka, tak může přežívat tisíce let. A bohužel tam došlo k tomu, že když jaksi ten římský stát viděl, že to náboženství vede lidi k poslušnosti, že se vlastně nebouří, že platí daně, prostě jsou vlastně poctiví a dají se ovládat, tak tu myšlenku uchopili a vytvořili vlastně z toho potom tu katolickou církev. No a ta nám tady naservírovala tedy Vánoce místo našeho slunovratu. Ale já chápu, že ty Vánoce už jsou zase stovky let zaběhnuté a pokud je tedy, já beru jako ne ty svátky církevní, ale jaksi svátek toho, že je nějaké porozumění mezi lidmi, že je příjemná atmosféra, že si dáme třeba ty dárky a nebereme to v tom konzumním stylu, kterým je odporný, tak zase ta myšlenka jako mě tedy nevadí a samozřejmě chápu, že už Vánoce dneska nejde nikomu vzít a můžeme třeba o tom slunovratu jaksi mluvit, ale bude to trvat zase možná desítky či stovky let, než se to třeba k tomu slunovratu zase nějak vrátí. Takže do toho nebudu zabíhat do podrobností, takovéhle věci, prostě to je na dlouhou dobu všechno. Tak já teď, protože jsem jaksi zavalený naprosto prací a žiju úplně teď jiným způsobem života, tady mám strašný provoz v tom mým obchodě a musím to dělat. Nestačí mi na to už někdy kapacita mozku, abych zpracovával všechno. Takže já bych možná jo, trošku jaksi zhodnotil ten rok, který jsem prožil jako aktivovaný občan. Já jsem tedy ještě před rokem, nebo by to bylo někdy začátkem tohoto roku, to bylo asi tak, tak jsem byl takový pozorovatel, občas jsem napsal nějaký komentář a spíš jsem pozoroval a zjišťoval si situaci a různé skutečnosti, které mě zajímaly, protože jsem celkem zvídavý a děly se ty věci, které jsem chtěl zkrátka jaksi odhalit a vědět, co se vlastně děje. No a pak jsem náhodou viděl rozhovor Davida a Viktora Graje a oni mluvili velice hezky a tak působilo to na mě optimisticky a navíc to bylo takový, že jsem si říkal, no to je velice chytrá cesta, je to nenásilné a je to podle zákonů a je to takové velice možné, mi to připadalo. Tak jsem taky nějak tam napsal nějaký komentář a pak jsme se nějak skontaktovali a už to potom vlastně naskočilo samo o sobě a dali jsme se do kontaktu a začal jsem spolupracovat s odporem 23 a 32, protože mi ta cesta prostě připadala dobrá. A říkal jsem si, já musím také pro to něco udělat, protože ta situace už je tak špatná, že nejde jenom sedět a pozorovat. A teď samozřejmě ono všechno mělo nějaký vývoj. Bylo to hledání samozřejmě cesty. A víte, jak to probíhalo? Prostě my jsme podepisovali ten odpor, pak se dávali různá trestní oznámení, pak jsme zjišťovali, co funguje, co nefunguje a až nakonec to dospělo k tomu bodu, že jsme vlastně zjistili,
že kvůli článku 42 v listině základních a práv svobod, kde je napsáno, že jsme občané České a Slovenské federativní republiky, takže díky tomu vlastně my nemůžeme skoro vlastně dělat nic, protože abychom to mohli dělat, abychom museli být ti občané České a Slovenské federativní republiky. Pravděpodobně to tam nechali ti politici úmyslně, asi to tam vymyslel nějaký právník zřejmě, a nechali to tam zřejmě úmyslně proto, abychom vlastně právě vůbec nic dělat nemohli. A teď, když jsem si vzpomněl na Libora Malého, jak se mu podařilo vytočit generála Pavla před prezidentskými volbami on tam říkal, Libor tam říkal, že má nárok na to se ho ptát, protože je veřejná osoba. A jestli si vzpomínáte, co ten Pavel tenkrát řekl, on při té své inteligenci se neudržel a řekl pravdu. On řekl, vy nemáte nárok na nic. Takže to je ta pravda, kterou opravdu jednou řekl. Díky tomu, že ho Libor vytočil. To byl mistrovský kousek. A tak to pravděpodobně je. Takže proto nakonec jsme dospěli až do té fáze, kterou vlastně nám poradil Mojmír, že tím způsobem těch zákonů to je velice těžké, ne-li nemožné něco udělat. Takže jediná možnost je ještě podle toho, co platí, jít mimo ten systém a vystoupit ze systému a systém by se potom vlastně rozpadl, skončil by. Takže to byl ten vývoj. Všechno má vývoj, musíte to tak brát. Nikdo neví úplně všechno dopředu, zvlášť takhle těžké situaci, kdy oni mají zkrátka ještě navrch a my pracně všechno zjišťujeme. No, ještě by jsem měl být trošku taky kritický a možná, že hlavně tady na sebe, já jsem udělal taky nějaké chyby. Já se tady snažím jako někoho moc neurážet a nešťourat do různých vosích hnízd, ale také jsem se někdy neudržel, víte, protože někteří, hlavně ti placení hejtři, a nebo dokonce ti, kteří to dělají z přesvědčení, tak jsou velice tady neomalení a také mě tady někdy tak vytočili, že i já, jinak slušný člověk, jsem tam něco napsal ostřejšího. Ale už jsem se taky dokázal teď naučit to tak si potlačit a neudělat to. Protože já jsem totiž zjistil, že není úplně největší výhrou někomu to napálit, jako takhle třeba i prostě nebo tvrdě, ale že daleko větší výhrou je ho nakonec přesvědčit, aby vám třeba napsal nakonec, že třeba by vás zabil, ale že si vás váží. A to je o hodně těžší věc. Někdy to samozřejmě nejde, většinou to nejde, ale někdy se to i dá udělat. Ale co myslím, co jsem udělal asi jako nejhorší věc, tak bylo to, že jsem neprosadil ta pravidla toho, jak se my různí příznivci různých osobností, co jak si vedou ty Čechoslováky, budeme k sobě chovat. Já jsem hned, jak se podařilo vlastně a dohromady Davidovi všechny, Libora, Zítkovce, Janu Petrkou, Vávru, Mojmíra, tak to bylo úžasné samozřejmě. A já jsem si už v té době říkal, že to špatně dopadne, protože jsou tam osobnosti, které prostě se neudrží. A proto jsem okamžitě Davidovi navrhnul, musíme všichni dobrovolně schválit ta pravidla, jak se k sobě budeme chovat, a to i potom, co někdo z té skupiny bude chtít odstoupit. A bylo tam zakázáno na sebe zkrátka plivat, mluvit na sebe špatně, a když se něco třeba plánuje, tak to všem oznámit. A prostě takové praktické věci, aby se zamezilo k tomu, k čemu nakonec došlo a dnes v té situaci jsme. Kdo s tím souhlasil, tak to byl David a samozřejmě já, ale to, že jsme to neprosadili, tak to považuji za největší chybu, že kdyby jsme to tenkrát prosadili, tak dneska k tomuhle vůbec nemohlo dojít. Mohlo dojít k tomu, že třeba někdo odešel, ale už by nešlo
aby se plival nějaký jed a kazily se ty Vánoce vlastně, které mají být právě dobou pohody a porozumění. A ono se děje úplně naprostý opak. Takže za to se musím omluvit. Ale když už jsem u toho kritizování, kterého dneska nechci dělat moc, ale přece jenom takhle. Protože dostávám různé vzkazy a různé názory, třeba na Davida, i na Pavla, je to různé. Já jako první věc bych chtěl připomenout, že se člověk nesmí nikdy řídit tím, jak ten druhý působí nebo vypadá. Víte, mě občas někdo psal, já toho Davida nemůžu vidět, on to je jako mafián a on tak vypadá, on tak mluví a je povýšený a uráží. To mi psali lidé, říkám to i Davidovi. A to mi i vadilo, ale to není to, že ten člověk takový je, to já, někdo jiný by taky mohl říct třeba na Pavla Zítka, že mu připomíná Ivana Roubala a že asi je vrah. Jo, ale takhle to nejde brát, jo. Vždycky to jde brát jenom podle ovoce, který ten strom jaksi přináší, jak se říká. A já proto jsem zůstal v odporu, že David je bojovník, který tím bojovníkem je stále stejným a jako neuhnul z té cesty, nezměnil se nikdy. Ale je pravda, že někdy ta jeho vyjádření mě jaksi vadila v tom smyslu, že jak si se vyjadřuje tak, jakoby z takové vyšší pozice, jako kdyby říkal, no jo, ty jsi hloupej, takhle to není a je to takhle. A ono tady to na lidi působí hrozně nepříjemně a on si to možná někdy neuvědomuje. I když včera tady udělal video, které mě velice potěšilo, ale bylo to asi zásluhou jeho ženy Andrejky a to bylo to, co já bych právě býval chtěl říct. Takže já bych byl rád, kdyby se v tomto trendu jaksi udržel. On už to několikrát dělal, ale vždycky to nějak porušil, protože zase se v něm projevil ten bojovník a zase trošku slouznul do toho, co ty lidi nám může odradit prostě. A také třeba Pavel Zítko to okamžitě potom využil, protože když si vzpomenu, David byl v tom Brně a tam mluvil teď o té lásce potom a o tom, jak bude hodný, už to bylo předtím. No a potom se zase trošku rozjel. No a samozřejmě Pavel to hned použil, jak si mu David nahrál na smeč a hned si z toho udělal legraci a říkal, no tak tomu ta láska z toho Brna moc dlouho nevydržela. No a já jsem se musel začít smát, protože prostě to tak využil tu situaci a využil ji prostě perfektně vlastně, že jo. Takže tady bych rád toho Davida, Davide, já tě prosím, udrž se a vydrž to takhle. Je to opravdu lepší, protože já taky učím děti i dospělí a vím, jak se člověk chová, když mu třeba řeknete, jo, ty jsi špatný a udělal jsi to špatně a je to jinak. Tam dojde takovému, já tomu říkám, syndrom zatrpklého žáka. Ten zatrpklý žák je třeba chytrý, on by měl jedničku, ale když se mu jako něco nepovede a ten učitel ho spraží a řekne mu, že je hlupák, tak on zatrpkne a chce být ještě větším hlupákem, toho učitele začne nenávidět. A vlastně to má jakoby opačný účinek. Já to dneska dělám už jinak. Také jsem třeba někdy nadával a dělal jsem to špatně, ale dospěl jsem po letech k názoru, že se na to musí jinak. Když jdete do té konfrontace s někým, komu si myslíte, že je třeba blbec, jo, a on to opravdu i třeba blbec je, tak to nesmíte říct nikdy. Vy toho blbce musíte v podstatě nejdřív spíš pochválit. Jo, že má, jako ten názor je, že je hezký, rozumí třeba, ale že vy třeba byste měli ještě trošku jiný názor a že bychom to mohli třeba porovnat, ale jestli ten jeho je lepší, že samozřejmě budete uznávat ten jeho a prostě ho k té vaší pravdě navést jaksi nenásilně, ale ne tím prostě, že se do něj člověk obuje. Jo, a to je taková diplomacie prostě, no, já si neříkám, že jsem to úplně dobrý, ale třeba u těch žáků, já dělám to, že třeba stane se, že to dítě opravdu přijde a umí to opravdu na tu kouli, jo. A tak já mu řeknu, no, co by si zdal, a on odčinou sám řekne, no, že to teda není tak moc dobrý a
nakonec i uzná, že třeba je to ta pětka. A tak já řeknu, no tak tu pětku tady napíšeme slabonce tuškou a příště to zkusíme znova a když taky vygumujeme a napíšeme tam lepší známku. Takhle se třeba od té pětky dostaneme až na červenou jedničku. A takže ono u těch dospělých i u tohoto vysvětlování jiných věcí, jak si platí trošku tady to, jo, takovýhle postup, ten obrácený. A ne tím, že spražím a způsobím právě ten syndrom zatrklého žáka a ono to potom opravdu hodně lidí odradí. A to my vlastně nechcem, aby to odrazovalo lidi. My chceme opak, aby spíš ti lidé v nás viděli nějaké bezpečí, nějakou stabilitu a tu já právě v odporu vidím a proto o něm budu zůstávat dál i s těmi dalšími lidmi, kteří jsou takoví. Protože ta stabilita je nutná pro to, abychom systematicky mohli jít za tím cílem, což je Československo, a abychom mohli jaksi i spojit všechny, kteří to chtějí. My to stále chceme a stále budeme otevření diskuzi. No, když jsem teď tady zkritizoval sebe a ještě jsem to tady nandal Davidovi, já se jen tak lehce zmíním o Pavlovi, ale nechci do toho štourat nějak do toho vosího hnízda, jak říkám. Já trošku u Pavla mi teď z těch posledních věcí vadí, teda ta jeho volba. Víte, já jsem od té doby, co jsem zjistil, jak se rozdělilo Československo, že to vlastně byla dohoda pár lidí, hlavně tedy dvou, Klause a Mečiara a pak nějaké opravdové malé skupinky v podstatě lidí, kteří neměli mandát, tak na tohle jsem citlivý. Já pokud jde o nějakou takovou volbu, jako opravdu, co se týče Československa, jakoby celého, což jsou miliony, tak bych to viděl jaksi v takovém širším pojetí. To by se mělo nejdřív prodiskutovat. A ne prostě jenom nějaké malé skupině, to mi opravdu připomíná toto a já jsem na to alergický a proto to se mi nelíbí tady to. Takže tohle to bych všechno řešil jako v daleko širším pojetí a ptal bych se daleko většího množství lidí, aby se k tomu opravdu každý mohl v dostatečně dlouhé době vyjadřovat. No a pak se mi nelíbí někdy ty jeho přezdívky takový dehonestující. Víte, takhle třeba, když jste v manželství a chcete jak si týrat toho druhého, tak první věc, co říkají psychologové, je, že si na něj vymyslím nějakou posměšnou přezdívku. Třeba manželka bude říkat manželovi, ty jsi babostařec, co už jsem slyšel, jo? A bude mu takhle říkat. A už to ho jaksi dehonestuje a uráží a snižuje. A já jsem na to celkem taky alergický na to, když někdo třeba říká o druhém pán v klobouku nebo i Liborek a takovýhle. Jo, já bych prostě vždycky spíš jako opravdu říkal normálně to jméno každého. A už tady to takovýhle, jaksi jsou to drobnosti, ale i tady ty maličkosti už na mě působí jaksi, že toho člověka chci trošku ponižovat a dehonestovat. A tak to se mi třeba nelíbí. Jo? Tak já věřím, že Pavel se kvůli tomu na mě nerozuří a neroznese mě na kopitech. Já myslím, že všichni chceme, aby se spíš jednalo slušně a jaksi s úctou i k tomu, kdo je jaksi z opačného názoru nebo má vlastně jiný náhled na věc. Vždycky se musíme slušně umět domluvit a to je podstata věci. A ještě, jo, když jsem teď si vzpomněl na Mojmíra, tady je zajímavá věc, že vlastně v podstatě skoro všechny ty myšlenky, kteří tady Čechoslováci používají, pocházejí od Mojmíra a jeho ženy Renáty. A já myslím, že by se to mělo jako víc tak jako uznávat a že by bylo dobré prostě stále udržovat tu diskuzi i s tím Mojmírem, protože on toho opravdu ví nejvíc. A ne si brát jeho myšlenky a jenom je používat jaksi svévolně, samovolně, to je takové trošku kradení. A já bych to viděl tak, že by se měli používat, ale prostě při té diskusi jsou tady současné. Ne si to nechávat jaksi pro sebe, protože ono to potom působí, jakože si někdo to Československo chce vzít pro sebe a chce si udělat to svoje Československo. Ne,
My nás je víc, kteří chceme Československo, máme různé názory, různé cesty a nejde, aby někdo si uzurpoval zase jenom jedno Československo, to svoje, je to potřeba stále prodiskutovávat a je v té spolupráci. To, co se teď děje, tak to mě opravdu vadí a já budu stále zastávat ten názor, že to dělení je nejhorší, co se může dít. A jo, no já jsem nakonec o tom mluvil už, musím se trošku napít. Já jsem o tom mluvil v tom mém prezidentském vysílání v 6. dílu, kde jsem měl takového speciálního hosta. Jo, a ten, víte, co tam říkal ten host, jestli jste to neviděli? Já to tady mohu připomenout. A to jsem říkal ještě předtím, než začaly tady ty extempore mezi Čechoslováky, tak můj host řekl toto. Vytvořím spoustu divadel, spoustu principálů, kde se budou hlásat různé pravdy. Vás, Čechoslováky, rozdělím na skupiny. A ty skupiny pošlu proti sobě. Nasadím spoustu různých šášulů. A já se budu smát, jak vy se mezi sebou hádáte. Jak se rozpadáte a jak všechno jde podle mého plánu a já vás ovládnu. A tak, asi v tomto smyslu můj host mluvil. No vidíte, a přišlo asi 14 dní a je to tady, je to tady. Já jsem, skoro si připadám, že jsem, někdo mi potom řekl, že já za to můžu, že jsem to snad já organizoval. Ne, ne, já absolutně jsem to netušil, něco takového, jenom jsem prostě z logiky věci toto jako řekl, protože jsem cítil, že to přijde. Je to prostě zákonitá věc, no. Protože ďábel chce, abychom se rozdělili a abychom právě bojovali proti sobě. Je to pořád stejná věc. Tak, já ještě i možná, kdyby někdo chtěl z mých přátel, tak se může přihlásit do nějakého kratšího rozhovoru. Já jsem dlouho si třeba přál, že by se přihlásila i Andrejka, jo, jako někdy, ale nevím, nebudu jí přemlouvat, kdyby chtěla, může. Takže já mám v podstatě dneska rád lidi, kteří jaksi drží linii a já to dneska hlavně vidím stále u Davida, i když má trošku tady ty takový změny, ta láska a pak zase ten boj, tak, ale jinak je stejný a potom mám rád Mojmíra, protože je stále stejný, hlásá stejné věci. Mám rád i Rudu Vávru samozřejmě, který se snaží o takovou syntézu toho všeho, že jo. On bere to ze všech stran, různé ještě další vědomosti, co má a to je taky, myslím, dobrá cesta, že to používá vlastně všechno, dohromady dává, je ochotný se bavit s námi i s někým jiným. Tak to je to, co je právě třeba. A teď ještě jsem uvažoval o tom, jak si co asi dál bude s odporem, protože my teď jsme tu činnost trošku nějak jako trošku se omezila od té doby, co jsme se spojili s těmi dalšími. No a teď jsme zase nějak si tak nějak spíš sami. Takže teď co bude asi příští rok? Já bych viděl to, že bychom měli teda zachovat stále takovou tu čistotu, kterou máme. My jsme se zatím nezapletli do ničeho, nevybíráme peníze, takže to vůbec už ne. A měli bychom se snažit jet v té pravdě a jaksi v té laskavosti vůči všem lidem, aby u nás nedošlo k nějakým takovým divadlům, aby jsme byli prostě opravdoví. A aby to zůstalo stále cestou nenásilnou, a především v té stále otevřené diskuzi, kterou pořád hlásáme a pořád nabízíme, že tady sejdeme se všemi, kteří mají za cíl Československo a že budeme se neustále snažit o tu společnou cestu, protože jiná cesta není možná. Aby se pohnuli ledy, není to závislé na pár skupinách lidí, ale na možná milionech lidí, kteří budou poučeni. A o to jde, abychom se nedrobili.
Já bych, kdybych mohl, tak udělám všechno, aby se to stalo a nějak jsme se spojili, ale nevím, jak to udělat. A musíme se snažit také o jasnost a srozumitelnost toho, co říkáme. Já, jak říkám, Mojmír má skvělé myšlenky, on je myšlenkově napřed i s Renátkou a zase je tam nevýhoda, že pro lidi, kteří v tom přímo neleží a nesledují to, je to někdy nesrozumitelné, a takže ta srozumitelnost pro širokou veřejnost bude jedním z našich asi hlavních cílů. Víte, oni mi lidé kolikrát napíšou nějaký dotaz, já to také přesně nevím, jak na to reagovat. Například, paní mi psala, že ta cesta se jí líbí a že zkusila tedy bez občanského průkazu něco vyřizovat a byla na úřadě práce a nepochodila. Prostě jí řekli, že s pasem ji to neudělají, že ten pas neberou, že musí mít občanský průkaz. A že chce, abych na to odpověděl. Tak to je třeba jeden takový dotaz, který je potřeba vyřešit a takovéhle věci jasně se k ním vyjádřit a aby nebyly pochyby, aby lidé věděli, že to je možné, že se jim nic nestane a že tou cestou se dá jít. Takže já bych to viděl na příští rok jako takovou hlavní věc. No. A jinak příští rok, to jsem tedy zvědavý, jak to všechno dopadne. Já myslím, že skončí ta válka na Ukrajině. Samozřejmě jediný, kdo tam může udělat pořádek, je asi Rusko samozřejmě. No a hlavně se musíme snažit sledovat, co s tím Československem, jestli tam nebude tedy nějaká snaha si to Československo jaksi usurpovat, já to říkám obecně, kýmkoliv. Nebo jestli tam nebude snaha spojovat všechny, co si říkáme Čechoslováci, a snažit se o tu diskuzi a společný postup. Takže toto bych sledoval. Já nikomu nezakazuju jeho cestu, nikomu nezakazuju, aby uctíval nějakého svého, tedy, já nechci říct vůdce, ale prostě člověka, který za něj mluví. Jo, to je prostě svoboda. Ale neuznávám, když ti lidé nebo skupiny jaksi se nechtějí bavit s těmi druhými a dokonce jsou jaksi antagonistické vůči sobě. A rozumíte, to je holý nesmysl mezi Čechoslováky, aby se vytvářely antagonistické skupiny. To je prostě přesně to, co chtějí naši nepřátelé. Já věřím, že všichni si tady to uvědomujete, kdo chcete Československo. A že podle toho budete jednat nebo i tlačit na ty lidi, kteří za vás mluví, aby mluvili v tomto smyslu. Takže no, to bych sledoval tedy, kdo jak se bude chovat, no. A pak já mám největší hrůzu z toho příští rok, aby zkrátka to nevedlo k tomu, že tady vznikne nějaký superstát evropský a ta digitální měna euro a tady to jsou nejhorší věci, co by nás zkrátka mohli potkat. Teď se teda tady mrknu, jestli by si někdo ještě chtěl tady se mnou jen tak trošku promluvit před těmi Vánoci, protože já tady mám ještě v plánu dvě malinké věci a to je taková literární četbička a takový malý koncertíček a samozřejmě nějaké rozloučení s vámi tento rok. Mohl bych třeba Péťu Zdráhala pozdravit. Zkusíme to. Už jsem ho dlouho neviděl. A ono se to nepodařilo, to by musel Péťa se přihlásit asi nebo poslat žádost. Samozřejmě, já jsem tak tolerantní, že se mi vemu třeba hejtra, jo, nebo kočičáka nějakýho. S těma kočičákama, jen tak ještě mezi tím, než tady třeba někdo se ukáže, tak teď mi jeden kočičák napsal třeba, víte, jak já musím být otrlý, napsal mi, už aby si ty plesnivé dětku chcípnul, jo, tohle to mi napsal, ale vážně, on to myslel vážně. Mně to je jako jedno, jo. Já jsem v tomhle splachovací, protože od takového člověka mě to nějak jako nebere, ale spíš mě bere to, když si uvědomíte, co to je za člověka, kdo tady to může napsat.
jaká je morálka takového člověka? To jsou většinou lidé, podle těch obrázků, když vidím, co jsou, tak kolem 30, mají fousy, jsou to takový mladíci ještě, kteří žijou většinou u maminky, jo, a tam se sedí u toho počítače a píšou takovéhle věci. Ale když vezmeme jaksi morálku takového člověka, tak to je prostě úpadek. A tam jde o to, že ono to je v celé společnosti. Tady platí to již zákon, že když společnost je morální, tak má i svobodu. Čím je vyšší morálka, tím je více svobody. A naopak, čím je horší morálka, tak je méně svobody, až když je úplně morálka pryč, tak je vlastně otroctví. A tady ti lidé, co píšou takovéhle věci, tak mají tu morálku tak na nízké úrovni, že pokud by se to dostalo do celé společnosti, tak se ocitáme vlastně úplně bez svobody, čili otroctví. A to tady ti mladíci si vůbec neuvědomují, co vlastně tou svou nemorálností tady tvoří. Takže si mě ten člověk poslouchá, tak já jako plesnivý dědek, který má zemřít, mu říkám, že na to potom doplatí. Mně už to může být v podstatě jedno. Ale já tady ještě bohužel asi budu dlouho, protože moje maminka stále ve zdraví, v 92 letech žije, takže a nejsem očkovaný samozřejmě, takže si mě ještě, pane mladíku, užijete asi. Nechcete teda někdo tady něco říct zajímavého? Já bych rád někoho ještě tady viděl, ale nevidím někoho, kdo by mi poslal žádost, no. Nebudu to prodlužovat. Já jsem tady přinesl jednu knížku. To byla taková sice povinná četba na základní škole za socialismu. Já teď už ani nevím, jestli jsem to tenkrát četl, ale je fakt, že i za toho socialismu nám vlastně dávali velice kvalitní literaturu do povinné četby a že to velice člověka ovlivňovalo, tyhle ty knížky. No a já jsem se tady zmiňoval o tom Římě, protože většina vás asi ví, že tady platí římské právo, že vlastně ta římská říše neustále vlastně žije, skrytá a my jsme vlastně budoucí připravovaní otroci pro nové otroctví a ten počátek právě byl především té římské říši. A o tom taky je třeba román, který tady mám v ruce, jmenuje se Quo Vadis, napsal ho Hendrik Sienkiewicz, polský spisovatel, který také rozumí velice historii. A on tady popisuje prostě vlastně život v té době, kdy se objevilo to křesťanství a těch prvních křesťanů a vlastně život v tom Římě, takže v té době těch křesťanů prvních, kteří byli vlastně dezoláti také své doby, to samé, co jsme dneska my. My také se bouříme proti prohnilému systému, proti vrstvě lidí, kteří si hrají na šlechtu a mají mnohdy neomezenou moc a proti špatné morálce, proti různým zkaženostem a to samé bylo už v té době a proto vlastně ti křesťané vlastně chtěli proti tomu také nějakým způsobem vystoupit a bojovat po dobrém, samozřejmě po dobrém, ale bohužel tenkrát to převzala ta církev a zneužila to naprosto to zneužila v pravý opak. A proto my si musíme teď dávat pozor, když chceme opět jakoby vytvořit takové to spravedlivé Československo pro člověka, aby nám ho opět nechtěl někdo ukrást. A já opět předpovídám, jako jsem předpovídal s tím ďáblem, ta divadla, že teď nastane řešení toho, jestli to Československo bude opravdu to Československo pro lidi, nebo jestli nám ho někdo ukradne. A my musíme být ostražití, nesmíme se zabývat nějakými vnitřními problémy,
nebo dokonce Placatou zemí, to jsem si teď na to vzpomněl zase. To jsem netušil někdy, že ještě v životě se budu zabývat Placatou zemí. Tady jsou miliony, miliardy kulatých objektů ve vesmíru a mezi tím bude létat nějaká placka. A toto nakonec ještě může být složitější, když někdo chce takhle uvažovat. My nakonec v podstatě tady nemusíme ani vlastně fyzicky existovat. Víte, že je názor ale chytrých lidí, že my žijeme v hologramu, že jsme v podstatě jenom nějaký informační program, který je vytvořen a my si jakoby žijeme, ale ve skutečnosti jsme jenom informace. A my jsme závislí na našich smyslech, kteří mohou být zcela ošálení. To, co jsme my, tak je pravděpodobně někde v mozku, v srdci a dostává se to tam přes ty smysly a to všechno se dá ošálit. A jako když si vezmete virtuální brýle, že jo. Takže i to je možné a já jsem vlastně četl nějaké vědecké pojednání o tom, že to opravdu na ten hologram vypadá. Takže nakonec tady nemusí být ani kulatá, ani placatá zem, ale nakonec tady vlastně nemusí být vlastně nic, kromě nějaké informace v nějakém, nevím, prostoru, to se nedá nazvat. Prostě informace, která je, neumím si to představit, ale že to je daleko ještě, to může být složitější. Nebudu to rozebírat, protože, jak říkám, není to podstatná věc, podstatné je Československo. A to, jak společně navzdory nějakým rozdílům a oblíbenosti, neoblíbenosti, budeme postupovat a budeme mít snahu se chtít domluvit. Koukám ještě, jestli tam někoho můžu vzít. Není tady nikdo. Andrejko, kdybys tady byla, tak se mi ozvi. Měl jsem i přání některých lidí Petřevem do vysílání Andrejku. A zrovna potom včerejším, jak si Davidovi trošku malinko možná domluvila, tak si tě o něco víc ještě vážím. No ne, tak, když se tady objevíš, tak tě vemu. Já teda tady přeštu kousek, teď uděláme takový literární večírek. Já z toho románu Quo Vadis od Henryka Sienkiewicze přeštu takovou kousek kapitoly jedné, kde se popisuje takový průvod Cezara, což byl v té době Nero. A on cestoval prostě z jednoho místa do druhého a měl takový průvod, tak tady to popisuju, jak to v té době vlastně asi vypadalo. A když tady to si přečtete, tak asi tak můžete už tušit, co na nás chystají dneska, jo? Protože ono to v té podobě, co to je tady, tak se to může jaksi v moderním pojetí právě přenést krásně do naší doby. Takže kapitola 16. Čtu to z oleje, nemám to připravené, protože nemám čas, takže se omlouvám za případné chyby a přeřeky. V Římě se vědělo, že Cezar chce cestou navštívit Ostii, či spíše největší koráb na světě, který přivezl právě obilí z Alexandrie. Z Ostie měl pak Cezar putovat do Antia po Via Litoralis. Rozkazy, které byly vydány již před několika dny, a tak se už od rána shromažďovaly u porta Ostitensis davy místní chudiny a příslušníků všech národů světa, aby se nasytili pohledem na Cezarův průvod, na který se římský plebs nemohl nikdy dost vynadívat. Do Antia byla snadná cesta a nebylo to daleko a v samém Antiu, v městě nádherně zařízených paláců a vil, bylo možno najít vše, čeho si vyžadovalo pohodlí i nejnáročnější tehdejší přepich. Avšak Cezar mýval ve zvyku brát sebou na cesty všechny věci, které měl rád, počínaje hudebními nástroji a domácím náčiním a konče sochami a mozaikami, které rozestavovali kolem, dokonce i tehdy chtěli se zastavit na krátkou chvíli, ať už k odpočinku nebo k posilnění.
Proto jej na každé výpravě provázely celé zástupy služebnictva, nepočítaje to v to oddíly praetoriánů a augustiány, z nichž každý mýval svůj vlastní průvod otroků. Toho dne, brzo ráno, prošli branou pastevci z Kampánie, obutí do kozích kůží a s tvářemi ožehnutými sluncem, ženoucí už napřed 500 oslic, aby se Popaja, to byla jeho manželka Cezara, hned zítra po příjezdu do Antia mohla jako obvykle vykoupat v jejich mléku. Chátra pozorovala se spokojeným smíchem dlouhé uši stáda, komíhající se v oblacích prachu a s radostí naslouchala svistotu bičů a divokým výkřikům pastevců. Jakmile přešly oslice, vrhli se na silnici roje služebnictva, pečlivě ji očistili a začali ji posypávat květinami a piniovým jehličím. V davech si šeptali o jakémsi s jakýmsi pocitem hrdosti, že tím kvítím, které sebrali ze soukromých zahrad v okolí nebo dokonce koupili za drahé peníze od prodavaček u porta Maugionis, má být poseta celá cesta až do Antia. Čím pozdější bylo ráno, tím více se každým okamžikem zvětšovala tlačenice. Někteří si přiváděli celé rodiny a aby neměli příliš dlouhou chvíli, rozkládali si na kamenech určených na stavbu nového dceřina chrámu zásoby jídla a jedli prandium pod širým nebem. Tu a tam se utvořily hloučky, v nichž hráli prim zcestovalí světoběžníci. U příležitosti Cezarova odjezdu se mluvilo o jeho budoucích cestách a o cestování vůbec. Námořníci a veteráni tu vyprávěli podivuhodné věci o zemích, o nichž se doslechli na svých dalekých cestách a na jejich špůdě nestanula dosud římská noha. Obyvatelé města, kteří nebyli nikdy v životě dále než na Via Appia, poslouchali plní úžasu o divech Indie a Arábie, o souostrovích obklopujících Británii, kde na jednom ostrůvku věznil Briareos spícího Saturna a kde sídlí duchové, o hyperborejských zemích, o stuhlých mořích a o tom, jak vody oceánu syčí a hučí v okamžiku, kdy se zapadající slunce noří do hlubin. Takové povídačky docházely u lidí snadno víry, vždyť jim věřili i takoví lidé jako Plinius a Tacius. Mluvilo se také o onom korávu, který si měl Cezar prohlédnout. Veze prý pšenice na 2 roky, nepočítaje v to 400 cestujících, stejně početnou posádku a spoustu divokých zvířat, kterých má být použito při letních hrách. Získávalo to Cezarovi, který lid nejen živil, nýbrž je i bavil, všeobecnou oblíbenost. Však se také všichni chystali k nadšenému vítání. Mezitím se objevil oddíl numických jezdců, kteří patřili k praetoriánským vojskům. Měli na sobě žluté oděvy, červené šarpy a veliké náušnice, vrhající na jejich černé obličeje zlaté záblesky. Ostří jejich bambusových kopí se ve slunci blýskala jako plamenky. Když přejeli, započal průvod, který se podobal spíše procesí. Davy se tlačili, aby viděli tu slávu zblízka, avšak přišli oddíly pěších praetoriánů, rozestoupili se po obou stranách brány a zahradili přístup na silnici. Vpředu jeli vozy, vezoucí červené a fialové stany z purpuru i stany z bisu bílého jako sníh a protkaného zlatými nitkami, východní koberce, citrusové stoly, části mozaik, kuchyňské náčiní, klece z ptáky z východu, z jihu
i ze západu, jejichž mozečky a jazyčky byly určeny pro Cézarovu tabuli. Amfory s vínem a koše s ovocem. Avšak předměty, které se neměly na vozech rozbít nebo zprohýbat, nesli pěší otroci. Pardon. Že vidíte ten přepich, který v té době už byl? A jdeme dále. Bude to zajímavější ještě. Šli tudy celé stovky lidí, nesoucích nádoby a sošky z korinské mědi. Jedni otroci nesli etruské vázy, jiní zase výlučně řecké, jiní zase byli určeni nést nádoby ze zlata, ze stříbra nebo z alexandrijského skla. Jednotlivé skupiny otroků oddělovaly od sebe malé oddíly pěších nebo jízdních praetoriánů a každý hlouček nosičů hlídali dozorci z biči, zakončenými místo uzlíky, kousky olova nebo železa. Průvod lidí, nesoucích pozorně a opatrně nejrůznější předměty, vypadal jako jakési slavnostní náboženské procesí a ta podobnost se ještě zvětšila, když se objevily hudební nástroje Cézara a jeho dvora. Šly harfy, řecké loutny, loutny hebrejské a egyptské, liry, formingy, kytáry, píšťaly, dlouhé sprohýbané bucyny a kimbala. Když se tak člověk díval na to moře nástrojů třpitících se ve slunci zlatem, bronzem, drahokamy a perletí, mohl by se domnívat, že se to vydal na cestu světem Apollon nebo Bacchus. Pak se objevily nádherné karuci, plné artistů, tanečníků a tanečnic v malebných seskupeních a s thyrsy v rukou. Za nimi jeli otroci, určení nikoli k práci, ale k neřestem. Pacholata a malá děvčátka, pozbíraná z celého Řecka a z celé Malé Asie. Vlasy měly buď dlouhé nebo nakadeřené a spjaté zlatými síťkami a podobaly se amorkům se slištými tvářemi, které však byly pokryty tlustou vrstvou líčidla z obavy, aby kampanijský vítr neošlehal jejich jemnou pleť. A opět nastupoval praetoriánský oddíl obrovských vousatých, světlovastých nebo rudovlasých a modrookých sugambrů. Před nimi nesli korouhevníci zvaní imaginári, římské orly, tabule s nápisy a Cézarovy bysty. Z podkožených oděvů a vojenských pancéřů vyčnívaly osmahlé paže, silné jako válečné stroje a schopné ovládat těžké zbraně, jemž byly tyto stráže vysprojeny. Země jako by se otřásala pod jejich pravidelným těžkým krokem a oni jako by si byli vědomi své síly, které mohli použít i proti Cézarům samým, hleděli na pouliční chátru svrchu, zapomínajíce zřejmě, že mnozí z nich přišli do tohoto města v okovech. Zde jich však byla jen nepatrná hrska, hlavní praetoriánské síly zůstaly totiž ve svých táborech v Římě, mají se bdít nad městem a držet je na uzdě. Když praetoriánští přešli, pokračoval průvod nerovnovými tažnými tygry a lvy, které vedly proto, aby je mohli zapřáhnout do vozů v průvodu. Jestliže se nerovnový uzdá zahrát si na Dionýza. Vedli je Indové a Arabové, majíce je uvázány na ocelových řetězech, které však byly tak ovinuty květinami, že vypadaly jakoby celé z květů. Zvířata, zkrocena zkušenými bestárii, hleděla na davy svýma zelenýma, jakoby ospalýma očima a tu a tam pozvedla své obrovské hlavy a chrapivě nasála do sebe nozdrami lidské výpary, olizujíce si drsnými jazyky tlamy. Pak jeli cézarovské vozy a postupovali lechtiky větší i menší, zlaté nebo purpurové,
vykládané slonovinou nebo perlami, a nebo hrající si třpitem drahokamů. Za nimi šel opět mladý oddíl praetoriánů v římské zbroji. Tento oddíl se skládal ze samých italských dobrovolníků a opět zástupy elitních otroků a pacholat. A konečně jel sám Cézar, jehož blízkost zvěstovalo už z dálky provolávání davů. V tlačenici byl i apoštol Petr, který chtěl aspoň jednou v životě uvidět Cézara. Byla s ním Lígie, která měla obličej pod hustým závojem, a Ursus, jehož síla byla pro dívku nejspolehlivější ochranou, to byli ty první křesťané, před nevázanými rozjařenými davy. Lík uchopil jeden z balvanů určených na stavbu chrámu a přinesl jej apoštolovi, který se na něj stoupil, takže viděl lépe než ostatní. Namačkaní lidé kolem začali napřed reptat, protože Ursus se rozrážel, tak jako koráb rozráží hladinu, ale když sám jediný zvedl kámen, kterým by nepohnuli ani čtyři silní chlapíci z lidu, změnilo se reptání v obdiv a kolem dokola se ozvaly výkřiky: Macte! Zatím se však už přiblížil Cézar. Seděl na voze, který měl tvar stanu, vůz byl tažen šesti bílými idumskými hřebci se zlatými podkovami. Postranní stěny stanu byly úmyslně otevřeny, aby davy mohli Cézara vidět. Na vůz by se vešlo několik lidí, ale Nero chtěl, aby se pozornost soustředovala jen a jen na něj, a proto jel přes město sám. Maje u nohou jen dva trpaslíky. Na sobě měl bílou tuniku a ametistovou tógu, která vrhala na jeho tvář synavý stín. Na hlavě měl vavřínový věnec. Od svého odjezdu do Neapole značně sloustl. Obličej se mu roztékal, pod spodní čelistí mu visel dvojitý podbradek, takže ústa ležící vždycky příliš blízko nosu zdála se teď jakoby proříznuta hned pod chřípím. Silný krk si chránil vždy hedvábným šátkem, který se co chvíli upravoval bílou tlustou rukou, porostlou na zápěstí ryšavými chlupy, tvořícími jakoby krvavé skvrny. Nero však nedovoloval, aby mu je epilátoři vytrhávali, protože mu někdo řekl, že to způsobuje chvění prstů a překáží při hře na loutnu. Jako vždy obrážila se v jeho obličeji bezedná prázdnota, spojená s únavou a unuděností. V celku to byl obličej strašný a směšný zároveň. Za jízdy otáčel hlavu na obě strany, mohouřil co chvíli oči a bedlivě naslouchal, jak ho vítají. Vítal ho bouřivý potlesk a výkřiky: Buď zdrav, božský! Cézare, imperátore, buď zdrav, vítězný! Buď zdrav, nedostižný! Synu Apolónův, Apolóne! Když slyšel tato slova, usmíval se, ale v některých okamžicích mu přes obličej přilétl jakoby mrak, neboť římský lid byl posmívačný a spoléhaje na svou početnost dovoloval si uštěpačné posměšky, dokonce i na velké triumfátory, které v podstatě miloval a kterých si vážil. Bylo přece známo, že kdysi při vjezdu Julia Cezara do Říma křičel lid: Občané, poschovávejte ženy, protože projíždí plešatý otr. Avšak zvrhlá Neronova ješitnost nesnesla sebemenší pohanění ani vtip na sebe a v davech se do pochvalného volání mísily i výkřiky: Mědinobradý, mědinobradý, kam vezeš svou ohnivou bradu? Bojíš se, aby od ní nechytil Řím? A ti, kdož tak volali, netušili, že v jejich žertu je skryto strašné proroctví. Cézara ostatně takové hlasy ani příliš nehněvali, už proto ne, že bratku nenosil, nebo ti už kdysi obětoval ve zlatém pouzdru Joviši Kapitolskému. Avšak jiní, ukrytí za hromady balvanů a za základy chrámu, křičeli: Matricida, Nero, Orestes, Alkemon, a jiní zase: Kde je od Octavia? Vrať purpur! A na Popaeu, jeho ženu, která jela hned za ním, volali:
Flava Coma, což znamenalo nevěstku. Hudební Neronův sluch zachytil i tyto výkřiky a v takových okamžicích přikládal k oku svůj broušený smaragd, jako by se chtěl podívat a zapamatovat si ty, kdož tak volali. A tak se stalo, že se jeho pohled zastavil u apoštola stojícího na kameni. Chvíli se tito dva lidé dívali jeden na druhého, avšak nikomu ze skvělého průvodu ani z těch nespočetných davů nenapadlo, že v této minutě se na sebe dívají dva vládcové světa, z nich jeden brzy pomine, jako krvavý sen, avšak druhý, onen stařec v prostinské lacerně, zmocní se na dlouhé věky světa i města. No, já tady ukončím, není to celá kapitola, ale to bylo velice hezké, ten poslední kousek, protože on tam vlastně předpovídá, že právě ta církev, která vznikne z toho původního učení Krista, ovládne vlastně svět. A to se stalo. Tak teď ještě naposledy se podíváme, jestli tady náhodou neuvidím Andrejku, a už potom teda bych se rozloučil a chystám tady ještě takové tři písničky. Péťo, zkusím tě vzít před kameru. Nejde to. Tak nejde, nemůžu nic dělat. Já tedy se rozloučím. V tomto roce už to je tedy, protože už se do konce roku nedostanu k nějakému povídání a vysílání, nebudu mít opravdu čas, takže tento rok končím a budu jenom sledovat, co se děje. A chtěl bych tedy všem popřát krásné svátky, aby byly tedy plné míru a porozumění, abychom se snažili o lásku a dobro mezi lidmi a o to, abychom byli všichni lidé dobré vůle. A nepřeju to jenom mým kolegům z odporu, ale všem Čechoslovákům i všem, co tady žijeme, celému národu. A dokonce já to přeju i těm svým hejtrům. Jo. Já si s váma rád popovídám, nebudu vás urážet a to samé očekávám od vás. Takže mějte se krásně a já se rozloučím vánočně tedy, když jak říkám, Vánoce jsou pro nás Slovany svátky slunovratu, ale nebudeme lidem krást, když už to tak je dlouho, ty Vánoce. Takže budou to takové dvě koledičky známé. A mezi tím jedna písnička, která není koledička, je to skladba z mariánské muziky od Adama Michna Sotradovice, jmenoval, je to český skladatel raného baroka, takže je to česká taková píseň, která se hraje na Vánoce a je hezká zkrátka, takže proto si ji dáme. Veselé vánoční hody, zpívejte dítky koledy, o tom, co se skutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. O tom, co se skutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. O tmě leží nebo svíčičky, na nebi svítí mu hvězdičky. Ty je všechen oděv dáváš, samosnahé a nic nemáš, děťátko. Ty je všechen oděv dáváš, samosnahé a nic nemáš, děťátko. Chtít, aby spal, tak zpívala synáčkovi. Matka jež ponocovala, miláčkovi.
matky je. Mé aktivity v tomto roce, pokud se nestane nějaká nečekaná hrůza a nebudu se muset vyjádřit, a pokoj lidem, dobré vůle, a příštím roce pokračujeme a loučím se svojí znělkou. A to je dneska všechno. Nashledanou.